vás vítám všechny osobně, každého z vás. Moc díky, že jste přišli na moji přednášku Tvary v kraji pod záminkou umění šití, dalo by se to tak v rámci možností říct. Tvary v kraji, co si pod tím máme jako představit? Určitě víte, spousta z našich postav, který nám jako designéři konstantně se vyvírujou, jak na running, což je jedna, druhá, furt, a nevíme, co si máme vybrat. Protože to je takový obrovský množství. Akanty, trojuhelník, čtverce, obdélníky, nevíme, co možného všeho nám tady dokážou ukázat. A my, jako milovníci těch postav, to máme umět zpracovat. Co s tím? Tuhle přednášku jsem vytvořila na základě několika poznatků, co potkávám dnes a denně na každé konvenci, jako je třeba právě Anime Fest. A jedna ta věc jsou právě tyhle ty kraje, kdy naprosto většina z vás, a já vás za to chválím, protože je to neuvěřitelný výkon, že si k tomu šicímu stroji sednete, aniž byste věděli, jsou klasický takzvaný obrubovací švy na těchto krajích. Co to znamená? Že jsou dvakrát podhnutý. Prostě jeden kus materiálu, zahnu to, prošiju to, pak mě to dělá vlnky, to je jedno. Nevypadá to hezky, jste z toho třeba smutný. No, od toho je tady ta přednáška. Tvary v kraji, jdeme na to. Kdo jsem? Nějaká ta Seleši, křestním jménem Daniela. Seleši je moje pravé příjmení. Jsem umělecká krejčová, módní návrhářka, všechno možný mám za sebou. Projekty pro Netflix, proto jsem na chvilku zmizela ze scény, abyste mě jako neviděli, protože nemáme nějaký NDAčka, že jo. Dělala jsem pro gymnastickou federaci projekty, což je jakoby oficiální prezentace České republiky v zahraniční na gymnastické olympiádě, která se konala ve Vídni. Takovýto velký věci za sebou já mám, no a v neposlední řadě jsou to cosplaye od roku 2013 už. Takže to, dejme tomu, 9. rok, co se tady pohybuju v tomto odvětví. A já doufám, že vám tahle ta přednáška něco dá. Co si dneska probereme? Vzhledem k tomu, že nejsem laik, mám to vystudované, tak mě něco konstantně líptá do pusinky, jako třeba vypnout výpustku, podsádky a takový, nevěděl mi někdo třeba, kdo to je, stačí zakroutit hlavou, jo, ne? Ne, rozumíme, od toho si řekneme nějakých pár základních názvosloví. Pak si probereme pomůcky, které jsou nejdůležitější pro vás. Právě zhotovení tady těch nádherně hladkých, nejlepších, krásných tvarů, které chcete docílit. Zrovna tak silní příprava. Co dalšího k tomu, krom těch dalších pomůcek, potřebujeme? Typy, které máme tady k tomu. Dejme tomu, že jsou dva, dělí se na tolik možných částí, že je to vlastně nekonečný. A jednotlivý případy, které si probereme přímo tady. Tak, názvosloví, jdeme na to? Věděl by někdo, a pozor, tohle jsou otázky za zlatý bludišťáky, takzvaně. Na tyhle otazníčky si dávejte pozor a buďte co nejvíc aktivnější, protože tímhle si vy nejvíc vybojujete bodu pro svoji frakci. Kolega tady bude chodit. I kdybyste to řekli špatně, jo, pojďte všichni co nejvíc dopředu, pokud možno, ať tady nelítáme všude možně. Tak. Ještě než začneme s touhletou nejdůležitější otázkou, která tam teďka pro vás je, tak vám kolega rozdá brožurky. Každému takhle do dvojice vždycky jednu. Takže poprosím kolegu, aby rozdal brožurky, na které se určitě všichni těšíte a jste zvědaví, co v nich vlastně je. Tento rok obsahují i materiálové vzorky. Pecka. Takže nejenom, že vy to uvidíte, co mám já v ruce, ale dokonce si na to šáhnete, což si myslím, že je naprosto důležitý pro vás. Tak. A kolegovi se přihlásíte, on za váma doběhne s mikrofonem, aby jsme se dobře slyšeli a aby to bylo i ve streamu. A vy mu to odpovíte, tuhle tu otázku, kterou já vám položím. I když bude špatně,
nic se neděje, dostanete odměnu za aktivitu, máme tady nějaký moči koláčky, jsem pro vás koupila, takže jo, jídlo, dejte do toho všechno, fakt se snažte. Tak jo, první otázka, jste ready? Pecka, co je nejdůležitější pomůckou pro šití? Kde máme kolegu? Vteřinku poprosím. Tady? YouTube? YouTube to není, ale naprosto obdivuju jakoukoliv interakci, takže poprosím pak s koláčikem doběhnout. Zasloužíš si ho. Co dalšího? Co vás napadne? Ano? A jehly. Prosím? Nitě a jehly. Nitě a jehly, jo, dalo by se říct, ale dejme tomu, že tohle už máme celý na stole. Teď jsem něco ušil a nutně s tím potřebuju něco udělat. Něco, čím to... Kdo se hlásil první třeba tady, no? Žehlička. Perfektní, pecka, je to žehlička. Bez žehličky, bez kvalitní žehličky nic neušijete. Bez tohohle samozřejmě taky, ale žehlička a řádný žehlení, předžehlení, obžehlení, jakýkoliv takovýhle věci, vždycky, jak se říká, něco si vyžehlit si nějaký průb žehličkou. Bez žehličky se o to nepokoušejte, kor tady v těchto těch věcech. Tak jo. Další. Tyjo, je jich tam nějako moc. Kolik procent času celého zhotovovacího procesu zabírá samotný šití? Tím myslím, že si fakt sednu k tomu stroji a šiju. Tak, tamhle byla první slečna, poprosím. Kolegu. Pardon. Perfektní. Naprosto správně. Delikátní, nejlepší a nejluxusnější odpověď. Děkuju. Fakt je to jenom 20 až 30% jenom toho procesu, kde vyšijete. To znamená, že zbytek je technická příprava, drobná textilní příprava a hlavně to šití, žehlení. Rozumíme si. Jdeme na to. Jdeme na základní názvosloví. Kraj versus okraj. Kraj je pro vás to, co máte například v té burdě. Ta čára je kraj, místo šití. Okraj je to, co vy tam k tomu kousku přidáte. To znamená, že kraj šiju, okraj stříhám. Mezi krajem a okrajem se nám nachází švová záložka, se kterými tady budeme hodně pracovat. Švová záložka je tady, nebo švovka, je místo mezi krajem, místem šití a okrajem, kde jsem střihnul. Rozumíme si? Kejvejte? Jo. Perfektní. Zastehovat. A teď pozor. Zastehovat například vymnutou výpustku. Co to sakra je? Zastehovat znamená, že si pomocnou jehlou a pomocnými stehy, čímž jsou steh takzvaný přední, nahoru dolů, nebo takzvaným kličkováním, kdy máte tuhletu nit dvojitou, a jenom uděláte kličku a necháte tam nahoře. Další klička. Když to pak roztáhnete, tak máte na obou dvou na líci proznačený místo, který nechcete třeba kreslit, dejme tomu, křídou. Nebo nevíte, že by to bylo přesný. Od toho je to kličkování. Stehovka funguje takhle. Stehovka je totiž speciální nitka, která je natolik jemňoučká,
že vám při tom šití, a když se jich budete zbavovat, tak vám nenaruší kvalitu ani zpracování toho výrobku. Bang, je pryč. Stehovku nezapošívat. To znamená, že vy ani tady neuděláte uzlík. Reálně tam necháte jenom koneček a hezky si to třeba tím předním stehem chytíte. To, co budeme dělat. Přečít. Znamená, že my požadovaný tvar, který chceme, nejdřív přečijeme. Přečít laicky znamená, že mám dva kusy materiálu lícem k líci k sobě, nějak je prošiju a pak je zpracuji. Například vymnu ty výpustky, obrátím je do líce. Rozumíme si trošku? Víme, co tím chci říct? Chcete to vidět? Kejvejte, nekejvejte? Chcete to vidět? Dobře. Kdo se mi přizná, a teďka hodně zvedejte ruce, prosím, ať nejsem sama. Když šijete něco hrozně důležitého, co je vidět, že se to prostě pos. Komu se to stává? Dobře, dobrý, díky, nejsem v tom sama, naprosto jsem zkazila vzorník. Každopádně, přečít znamená, že mám nějaký líc, nějaký rub, přečuje lícem k líci a pak je obrátím. To znamená přečití. Pardon. V tomhletom případě líc, dejme tomu, že tady je nějaký triko tady k tomu, rub, tady něco mám, tyjo, co to je. Přečít, lícem k líci, obrátit. Tak jo, poprosím zpátky na to. Začištění je vlastně to, čím se v téhletý přednášce zabýváme. Začištění, přečívání, lemování, cokoliv. Tomu se říká zpracování těch krajů. Začištění. Tak jo, jdeme dál. Pomůcky. Proč mám na obrázku dvoje nůžky? Proč tam jsou? Na látku a na papír. Perfektní. Prosím vás, na střihy používejte nůžky, které jsou na papír. Na látku používejte nůžky výhradně, které jsou na textil. Stříháme. Ať už je to jemný, tvrdý, těžký, jakýkoliv materiál. Nůžky. Krejčovské. Poprosím si ukázku. Jejich hrot nikdy nezvedáme. Vždycky stříháme tímhle způsobem. Jo? Rozumíme si. Jakmile mi uděláte tohleto, ta látka je nějak tkaná a tímhle tím ji zdeformujete, ustřihnete to špatně. Špatná věc. Krejčovský nůžky nikdy nezvedáme. Stejně tak materiál, ne, že mě to chytnete a budete to stříhat takhle. Neexistuje. Materiál leží, nůžky ležej, pracujete s plochou. Jo? Tak jo, poprosím si zpátky. Tak, další věc je střih. Nůžky jsme si řekli, stehovku jsme si řekli, žehličku a příslušenství. Tady bude další taková otevřená otázka. Jestli bude za bodíky nebo nebude, asi bude záležet čistě na vás. Co to je? Tam? To bylo rychlý. Je to poznávat. Rukávník. Dalo by se to říct, jeden je rukávník, druhý je rozžehlovací rameno. Tohle budete potřebovat. Zkuste si to doma vyrobit nebo vytvořit nějakou hranu, přes co budete tyhle ty kousky, ty naše krajíčky zpracovávat, protože tady reálně bojujete s nitěma. Nebojujete s centimetrama, s nitěma. Tak jo, střih je další věc. A teď pozor, když chci takovýto tvar, střih, vypadá sice takhle,
Ale stříháme ho takhle. Takže tohle je pro vás střihová šablona. Má už přinechaný švový záložky. Pamatujeme si, co to je, švová záložka, švovky. Ale nejsou tvarovaný. Čím menší kus, tím v úvozovkách větší plochu od ty největší hrany si tam nechte. Tohle dejme tomu, že je třeba, já nevím, tady dole na sukni. Jo? Takže tady máte celý díl a k tomu vám takhle trčí tady tenhle ten kousek, kterýho vy se pak zbavíte tím přečitkým a následním sestřižením. Tak, poprosím si zpátky. To bychom měli. Anyways, ještě jedna věc. Když by tohle byl čistě jenom tvar, který chci, aby vypadal takhle a někde bych ho našívala, nikdy, pokud máte nějaký směr toho materiálu, vždycky kosmo. Nestříhejte to rovně, ani po útku, po šíři materiálu. Kosmo. Rozumíme si? Pecka. Střih. Takhle to vypadá pak v reálu, jo? Ke střihu máte přinechaný švovky, to znamená, že je z toho šablona. Nechejte si to, třeba ty malý tvary, i v pevnější formě, jo? Třeba právě ta čtvrtka. Střih nejlíp na pergamenovém papíru, ty hedvábný od burdy, například vám moc nedoporučuju, nic nevydrží. Tohle je perfektní, je to dlouhotrvající. A neškube se to. Tak. Drobná textilní příprava. Máme vzorníčky všichni? Pecka. Teď. Nemáme. Máme ještě nějaký? Vzorníky. Ty maličký. Tak poprosím ty. Chybí někomu do dvojce, do trojce, abyste si mohli... Jeden, dva. Tady dáme jeden, tamhle dáme a tady dáme. Takže tři poprosím. Tak, jo, tam poprosím. Takže tady jeden. Když tak se přihlašte, hezky zamávejte na kolegu. Děkuju vám moc. Díky za trpělivost. Já vám dávám, co? Takhle po večer všichni po takový dlouhý cestě. Ještě vzadu? A. Co znamenají pojmy osnova a útek, který jsem tady před chviličkou zmínila? Co ne? Tak. Počkáme na kolegu. Nebo doběhnu já? Nedoběhnu. Výzva k pohotovosti. Tam se nám hlásej. Já se omlouvám. Snova je pevná část látky, která bývá natažená, útek probíhá skrz, takže pohybovější. Perfektní, šikovná, díky moc. Osnova je dílka toho, co vy si necháte střihnout v té galanterii. Přijdete tam a řeknete, chci 3 metry tohodle a ona vám to střihne po délce té osnovy. Útek je šíře materiálu. A přesně jak řekla naprosto perfektní slečna, tady děkuju, útek, když se ta látka vytváří, tak tím prochází, to znamená, že je volnější. Logicky. Proto vám to třeba takhle jako v pase víc pruží a tady to máte pevný a ani s tím nehnete. Jo? To je osnova a útek. To jsme si vysvětlili. Tak. Mezi drobnou textilní přípravu u tvaru považuji za nejdůležitější tyhle ty dvě věci. A to je tužení a kosmej proužek. Někdo zná pod pojmem lemovací, někdo lemovka. Na žehlovací tužení, a teď pozor, správný zvolení jakýhokoliv tužení je základem pro dobře zpracovaný výrobek.
Teď chci, abyste měli v ručičce ty naše perfektní věci a něco málo si k tomu řeknem. Začneme třeba tím kosmým lemovacím proužkem. Což není tužení, ale na zpracování tvaru taky důležitý. Co k němu? Jak jsme si řekli, máme nějakou, dejme tomu, útek a osnovu. Takhle vypadá materiál, který si před sebe položíte. Kosmej proužek je střižený kosmo v tom pod úhlem 45 stupňů. V tom místě vám to nejvíc pruží. Jo? Nějaká osnova, nějaký útek, dejme tomu, a když to čapnu takhle, tak mě to pruží. Díky tomu má ten kosmej proužek schopnost se přizpůsobit tvaru, ale pozor, jenom do určitý míry. Nezačesníte s tím všechno. Například kolovky, prosím vás, nezahejbejte to. Když jí máte střiženou, že tam je třeba, já nevím, jeden obrovský dlouhý kruh, dejme tomu přečití overlockem, nebo respektive zpracování overlockem, začištění, vyžehlit, pak teprve obrátit, prošít, ale je to náročnější a myslím si, že pokud jste začátečník u toho šicího stroje, tak to nedělejte, není to dobrý. Pomožte si tady tím, tímhle kosmým proužkem zachrání vám zadek. Tak jo, to bychom měli. Ke kosmým proužkům si něco málo řeknu, protože samozřejmě hodně se to odvíjí na jejich kvalitě. Máte tam dva vzorky. Ten zlatý je zlatý z toho důvodu, že je pro vás nejlepší. Milujte kvalitu tohodle kosmýho proužku. Dbejte na to, aby ten kosmej proužek byl fakt takhle pevný, protože jakmile koupíte něco, co máte pak dole, to jemňoučký bílý cosi, nepodaří se vám s tím začistit to, co v cosplayi chceme. Tohle je, dejme tomu, na pomocný šití někam do rubu, kde to není prostě vidět. Ale na materiály, kde to je vidět, tak to prosím, nepoužívejte to, nekupujte to, jsou to pro vás vyhozené peníze. Ten proužek není schopný se adaptovat tak, abyste ho byli schopní nadále zpracovat například tou žehličkou. On se vám roztáhne, rozjede se, něco ušijete špatně, už ho nemůžete vypárat, protože se vám prostě rozdrolí. Vyhejbejte se jim. Tak jo, to je ke kosmým proužkům. Na žehlovací tužení. A to jsou ty další čtverečky, co máme dole. Například vlizený terpolín, rašlovka, krajovka, zažehlovací proužek bříška, kterou jsem tady přidala. Ale nepoužívejte toto do těch krajů, protože ta mřížka není s tím papírem flexibilní. Zdeformuje materiál. Tak, vlizelín. Máte tam dva druhy. To jsou ty dva nahoře. Netkaný. A máte to naschvál rozdělený. Nahoře máte netkaný, dole máte tkaný tužení. Ten jemnější. Dbejte na to, abyste prioritně volili tyhle ty jemnější materiály. Nehledě, že dejme tomu, u toho cosplaye někdy chceme vzdušnost. A u tohohle vlizelínu za prvý můžete to střihnout, jak chcete, protože tohle žádnou osnovu útek nemá. Random. Naprosto. Ale nejlíp se vám na žehlení přizpůsobí charakteru toho materiálu. Ten druhý, co máte vedle, má za prvý, má na sobě mini lepidla, to určitě cítíte, tady ten je víc takový krupkovatý, tam toho lepidla je fakt hodně. Tohleto, prosím vás, kabelky, jo, dejme tomu patky u kapes, dejme tomu, jo, do konců, do krajů, to nedávejte. On je natolik tvrdý, že se vám ten materiál stejně jako tohle to bude lámat jako papír. Nepřizpůsobí se charakteru toho tuženého materiálu. Jo? A teď pozor.
A ještě další. Tyhle ty dva jsou netkaný. To znamená, že když tužím těmahle dvěma materiálama to, co následně budu přečívat, tak. A teď pozor, chvíle napětí. Tady je. Tužte to vždycky v celý ploše. V celý ploše. Jedna věc. Teď skočíme na ty, co jsou dole. A to je terpolín. To je tato plátno. Tam už vidíte, že má nějakou osnovu útek. To znamená, že to střiháte úplně stejným směrem, jako jste pokládali materiál, který je vrchovej. Jo? Ne tužení. Kosmo, pruží, útek, maličko, osnova se ani nehne. Jo? To je jedna věc. Druhá, ne. Zůstaneme tady u tohohle. Když tužíte tímhletím terpolínem, je to korzetový tužení a dávejte to jenom tam, kde chcete, aby to fakt bylo tvrdý, aby to drželo tvar, ale aby to zároveň bylo nějak flexibilní. Jo, nepoužívejte, prosím vás, ten druhý typ toho vlizelínu, o kterém jsme se tady říkali, že se chová jako papír. Tohle se vám taky naprosto perfektně přizpůsobí a fakt to ten materiál zhutní. Stříhejte to do tvaru a nažehlujte to na celý ten pruh. A pak to teprve přečíváme. Jo? Tak jo. To je další. A teďka. To poslední, co tam máte. Tohleto. To je takzvaná rašlovka. Víte někdo, na co se používá rašlovka prioritně? Ne, dobře. Rašlovka je nejvíc používaná v pánský krejčovině, kdy chceme, aby ten materiál nabral na objemu. Ne vlizelín, ale dejme tomu, koupíme si nějaký sako. A teďka vy cítíte, že ten materiál je jemňoučkej, ale je nějakým způsobem prostě tuší. Je pevnější, je teplejší. Na to je tato rašlovka. Taky po celý šířce. Jo? To je jediná ta jinak výjimka. Taky jo? Osnova, útek a kosmo. Jo? Tak jo. Krajovka. Prosím pěkně, když přečíváme kraje, tak mluvíme třeba i o průramcích tomhle u vesty. Dřív než ten kraj přečijete, střihnete. Použijte krajovku. Nevytáhne se vám to. Jo? V krajíčku hezky nažehlíte tady ten kousek. Nevytáhne se vám to. To samý pak platí u klínových kapes. Nesmí se vám to vytáhnout, je to taky kosmo. Normálně by se vám to vyhlo, pak byste měli kapsu takovou dle. To nechcete. Takže to patří i sem, jo? Tady v tom i pěkně máme. Když to obrátíme, si bude vidět. Tady maličkej zbyteček je vidět ta krajovka. Používe, nebo takhle, máme tady víc druhů, jsou třeba i s takovým proužkem a to jsou fakt pevnější, které se dávají třeba do klop u saka, protože tam je potřeba, aby to fakt pevně sedělo, aby se vám to nehlo. To je vrchol krejčoviny a pokud nevymástrujete to, co se teďka učíte na cosplay, tak se do saka nepouštějte. Tak jo, jdem dál. O zažehlovacím proužku a nebo takzvaným mřížce jsem říkala, jo, do těch tvarů, ne. To je vyloženě na pomocné uchycení. Tak jo, jdeme dál. Teď se konečně dostáváme k typům začiště, jak furt tady miluji, jako o nějakým tužení a o nějakým proužku, tak se teda konečně teďka, proč mě to říkala, že jo? Prosím pěkně, ať už jde čistě o proužek nebo o tužení. Těch charakterů je tak obrovský spektrum, že vy tady těch pár technik, které já vám tady ukážu,
budete konstantně kombinovat. Neustále je budete měnit a přemýšlet nad tím, aha, ona mi řekla, že se to dělá takhle a teďka já potřebuju, aby bylo z jedné strany tohle a z druhé strany tamhle to. Já to vlastně můžu nakombinovat. Od toho tady teďka jsem, jo? Další otázka. Co je to podsádka? Ví někdo, co je takzvaná podsádka? Zkuste to, aspoň si tipněte. Ano? Není to taková ta vnitřní látka, to jako ten vnitřek té bundy? Přesně tak, je laicky řešeno přesně tak. Je to takzvaná kopie části vrchního materiálu. Podsádka je něčím, něco, čím my podložíme ten vrchový díl, přečijeme si to a obrátíme to. Ta podsádka není vidět. Podsádka může být. Rozepneme si sáčko, vzorníček sáčka. Když si otevřete sako, podsádku vlastně vidíte i na líci. Tohle je podsádka. Tady ten kousek kopie toho vrchního materiálu. Tohle je podsádka. Vymnout výpustku znamená, že vy po tom přečití toho kraje se budete snažit o to, aby to šití nebylo vidět. Teďka si zase poprosím kameru. Pardon, začínám tady mít trošku. A hodně zblízka. Třeba tady. Vidíte tam někde, že by to bylo přečívaný? Ne. Otočím. Tam je to šití schovaný. Pozor, abyste tohodle docílili. Vy si ten materiál musíte trošičku napnout. Proto tady mám kousek tohohle chycení, toho šití. Protože vy si střihnete dva, dejme tomu, identický kousky. Jeden celý, jeden třeba jenom proužek. A než to začnete přečívat, tak si to mírně z těch kosmých částí tu podsádku napnete. Je to milimetr dva. Nenatahujte to jak na skřipec. Mírně, jo. Fakt u tohohle se pracuje s detailama. S detailama se šitím. Jakýkoliv krok udělám, hnedka vyžehlím. Je to fakt strašně důležitý, pokud chcete, aby to bylo hedvábně hebký. Tak jo. Rozdělíme si to. Podle druhu začištění. Buď to lemovací proužek, který jsem řekla, že je docela dost omezující. Nebo podsádkou. Zajímavý je, že stejně jako podle tvaru, ať už je vnitřní nebo vnější oblouk hrana, a tohle máte i vyobrazený, tak to předšíváme. To znamená, že to první šití je uchycující, až teprve to potom to třeba sestřiháváte, zpracováváte a obracíte. Vždycky je to přečití. Tak. Jdeme na kosmí proužky. Na to nejjednodušší, samozřejmě. Máme tu tři vzorníky. Oni totiž ty kosmí proužky jdou třema různýma způsobama. Budete to kombinovat. Vždycky. Tak. Máme tady všechny vzorníky položený lícem, já to obrátím takhle, aby to bylo líp vidět. Tady ten kosmý proužek není vidět, to třeba používejte u té kolový sukně. Jo? Když ho obrátím, je tam. Teď tam není. Výpustku tvoříte z vrchního dílu. Rozumíme si? Chytáme se trošku. V rámci možností, jo, když tak mě kontaktujte, myslím si, že odkazu je tam dost, vždycky si můžeme poradit. To je jedna věc. To jsou právě třeba ty kolový sukně. Říkám, ten kosmý proužek je hodně omezující. Tvoří se tak, že
Vy ho nejdřív šijete. A teď dávejte pozor. Tohle je líc. Dávám to takhle blíž. Tohle je líc materiálu. Tohle je otevřený kosmický proužek. Šijete z líce. Přečijete, vyžehlíte, obrátíte ho do rubu. Jo? Tak, aby nebyl vidět z líce do rubu. Když chceme, aby vidět byl, ale bez pot ne, tak je to přesně v obráceně. To znamená, že šiju z rubu, tohle je rub materiálu, z rubu, do líce. Výpustku tvořím z kosmího proužku. Pozor, u téhle perforace se snažte šít těsně vedle ní. To znamená blíž ke kraji toho kosmího proužku, abyste byli schopní tady tu podsádku vytvořit. Jo, je to fakt, podívejte se, jak maličké to je. Milimetr. Jo? Tak, tady krásně. Je vidět? Není vidět? Tak, další. Je vidět z obou dvou stran. A teď tohle je voříšek, protože taky vídám dnes a denně. Je to šitý přesně tak, jak to být nemá. Vy si to vezmete z líce, obrátíte to do ruba, pak se to snažíte prošít a ono vám to tam takhle lítá, protože ať toho našijete, kolika chcete, může se vám stát, že to prostě ujede. Učený z nebe nespad a nadpozemský si tam zůstal, takže nechodí po zemi tak, aby byl schopný tohleto chytit a nikdy se mu to v životě nehlo. I mně se to hne a to šiju přes 9 let, možná i víc. Od malička. Malička jsem furt. Tady ten se tvoří, jak jsem říkala, z rubu, kdy ho přečijete. A pozor, tady děláte úplně to samé, jako kdybyste šili ten kosmický proužek tak, aby byl vidět kousek za tím krajem. Z rubu. A teď pozor. Do líce. Ale přehýbáte ho tak, abyste o milimetr chytli a schovali to původní přečití. Prošívá se 5 milimetrama, nebo tím, co maximálně dokáže váš stroj nastavit jako dílku stehu. Malý šití je na vnitřní stehy. Přečívání od rovných čar 2,5 až po tvary, kdy jdete na milimetr. Ani ne. Prošívání. Toto, to chycení, to je ozdobný šití a vždycky 5. Některý stroje umějí jenom 4, takže tím nejdelším. Jo? Takže z rubu do líce, tady si krásně chytám tady ten kousek toho materiálu a prošívám milimetr tam, kde jsem měla původní šití. Jo? Schováte si to pěkně. Vidíme? Pokusím se. Je to dobrý? Tak jo, pecka. Jdeme dál, tohle bychom měli. To jste se naučili, že jo? Všichni tomu rozumíte. Easy peasy, lemon squeezy. Koukám. Významně koukám. Kejvejte. Pecka. Teď jsme to přečívání. Já chci zástěrku a chci, aby měla takovýhle křidílka. Takže jak jsme si říkali. Šablona. V celý šíři. Celý ten obdélník. Přečití. Přes střih. Tady vidíte, že tady je blizelín, který je nebo není tkaný? Není tkaný. Je to netkaný vlizelín. Jo? On je taky jemňoučký, že není věbř, že jsem chtěla, aby to takhle plápolalo, proto říkám, že je důležitý správná volba toho vlizelínu. Jo? Tak jo, tak jsme to přečili. Jedna věc. A teď to v obstřižení. Přečíváme, jak jsem říkala, tím nejkratším stehem, co nám stroj nabídne, pozor, tyhle ty
Já teda jsem zvyklá na průmyslový. Tady ty umějí takzvaný pánský tažený dírky. To znamená, že ten stech je žádná celá 1 mm. Tím to prosím vás nedělíte. 1 mm. Stačí, jo? OK. Přečijete si to do požadovaného tvaru. Je to fakt ostrý. Jednáte tady, opravdu uděláte tam hranu. A když to otočíte, tak ta hrana tam bude. Je fakt důležitý, aby to bylo řádně zpracovaný. Klidně si nejdřív nakreslete nějaký tvary na papír a bez nitě si to jehlou jenom fakt propíchejte. A dokud si neřeknete, jo, tyjo, teď jsem fakt dobrý, teď už to dávám na jedničku s hvězdičkou, ráro. Jo. Tak do té látky nepíchejte. Budete z toho smutný. Tak jo. Následuje teda obstřižení. A teď pozor. Mrkněte se do těch brožurek, otevřete je. Vidíte tam dva rohy. Jeden vnější, jeden vnitřní. Rohy. Rohy tohodle typu. Pokud možno, a není to, je to menší než pravý úhel, tam si to sestřihněte na 0,5 cm. Ale pokud máte tvar do pravého úhle, nechejte si tam centimetr. A já vám hnedka řeknu proč. Protože tvary zpracováváte tím, že si ho vyžehlíte. Vy si složíte ten roh takhle v rubu a tady ten krásný rožek si vyžehlíte. A žehličkou a propařit a podržet. Pokud máte nějaký syntetický materiál, doporučuji přes prostěrku. Lněná utěrka nebo starý babičiny prostěradla. Přesto si to propařte. On si krásně lehne. A pak budete schopný vyjmout fakt nádherný růžek. Bez toho ne. Tak jo. Takže tady necháváme centiák, pokud možno, když to máme ostřejší, nechávejte tam třeba 0,5 cm. A fakt to nejdřív ten kraj zpracujte tou želičkou ještě v tom rubu, když jste to ještě neobrátili. Jo? Zpátky si poprosím na nákres. Obloučky. Obloučky se podle potřeby a podle té paraboly, hyperboly, cokoliv si tam nakreslíte, se sestřihávají na 0,5 cm až 2 mm. Když tam necháte 1 mm, hrajete si snití, otočíte to, budete chtít vymnout výpustku a ono se vám to rozdrolí. A je jedno, že to máte vystužený, protože ta jedna část vystužená není. Dva milimetry. Pokud máme roh vnitřní, kde jsme nechali ten centáček, tak my ho nastřiháváme. Přihlaste se, kdo byl na mý předchozí přednášce o sailor uniformách. Super. Víte, že se nastřihává maximálně k niti. Ne přímo k tomu šití, ale k niti před tím původním šitím. Nestříhejte až k tomu rožku. Takhle pěkně. Tady k tomu šití. Byste nechali dvě nitky a tam byste to nastřihli. A pak až teprve zpracovat žehličkou, hezky ten roh a obrátit. Tak jo. Mimochodem, když to nastřihnete málo, udělám vám to tam takový ten hnusný bobek. Určitě víte, že se vám to taková jako prdelka v uvozovkách. Tak když je to nastřižené málo, když je to nastřižené moc, tak si to prostřihnete, ono se vám to rozpáře. Jednotlivé případy a názorná ukázka, jdeme na to. Kosmej proužek, kde je vidět z obou dvou stran. Kosmý proužek, kde si potřebuju vyrobit vlastně, střihnu si ho přesně na 45 stupňů podle osnovy a útku, protože najednou zjistím, že potřebuju tady stejný materiál, v límci, tady to není vidět, ale v límci stejný materiál, tohle je mimochodem vyšívaný taft.
Pak to tím potřebuju olemovat nějaký přední kraj a třeba vnitřek kapsy. Vyrobte si vlastní, jste toho schopný a jste fakt dobrý. A když budete hodný, tak vám pak natočím nebo na požádání pošlu takový trik, jak se perfektně tyhle ty předžehlujou. Takzvaná podsádka. Kaja moc dobře zná. Mimochodem krásná modelka Kaja, bohužel není vidět obličej, ale se dívám tady přímo v první, v druhý řadě. Mrkněte se na její stránky, uvidíte tam kostým v celý jeho kráse. Tyhle ty tři části v uvozovkách, halenka, sukně a rukávky jsem dělala, já zbytek si dodělávala Kaja. Fotka mimochodem od perfektní Kentaro. Určitě všichni znáte Evičku Hlavatou, Kentaro Schiffer, perfektní fotografka, fotky jsou od ní, díky moc holky. Tohle je víceméně teďka všechno a teď my si sedneme k tomu stroji. Já doufám, že se mi to samozřejmě zase jako vždy nepodaří, když to potřebuju. A zkusíme si tady ten jeden rožek, jeden vnější, jeden vnitřní. Pojď ke mně. Pokud jste začátečník, běžte do strojů, které jsou blíž k elektrickým mechanismům. Pokud jste zkušenější, respektive master na šicí stroje a nikdy neuděláte v žádném nastavení chybu, běžte do těch čistě manuálních, čili čistě mechanických. Tyhle jsou elektronický a u těch nejste schopný udělat chybu, protože on vás nepustí. On vám napíše, dejme tomu, že chcete nějakou dírku vyšít, dáte si tam špatnou patku a on má řekne, teď si to spustíte ten program a on má řekne, error 7, mám špatnou patku. A vy si vyměníte patku. Perfektní stroj pro začátečníky. Zvolila jsem firmu Brother, protože má v Česku nejlíp sehnatelný náhradní díly. Jinak šiju na stroji za 160 tisíc průmyslovým stroji s počítačem, automatickým odstřihem, chytáním spodní nitě a takovýhle věci. Těch strojů mám celkem 5. Ups. Blázen. A tady s tím neumím. Šila jsem na něm jednou a pokazila jsem to, tak doufám, že to pokazíme teďka společně. Zase. A nechytnu si ani nitku, já jsem zvykla si to tam nadávat sama. Tak jo. Tady ten stroj údajně umí chytat spodní nit, já mu nevěřím, takže si ji chytnu sama. Koukejte, jo, mám to přečitý. Vidíte to. Chycený materiál, natažený. Fešáka. Necháme patku teďka na chvilku nahoře. Zapnutej ho máme. Tenhle program nechci. Tenhle taky ne, tenhle chci. Výborně. Kde jsme skončili? Třeba tady. Délka stehu 1. Nevidím na nitky. Jinak na mě je hrozně pomalej a jak jsem zvyklá dělat extrémně rychle, tak to prostě neudržím, takže se omlouvám, že vám teďka tady udělám fakt nějaký fail. Pecka. A teď dávejte pozor. Já si poprosím, jestli tady máme kameramana, aby šel přímo přesně ke mně a podíval se, kde je šito, protože třeba právě tady u tohohle terpolínu vy nešijete v jeho kraji. Vy šijete milimetr za. Víte proč? Protože když to pak otočíte, tak nemáte tolik práce s tím stehováním. Ono vám to ten tvar vyrobí úplně totálně samo. Jo, samozřejmě si to přeželíte, předstřihnete hezky, ale co se týče obloučků, takovýhlech, tak tohleto stehování tam pak prostě nepotřebujete. On to umí naprosto a delikátně sám. Pic. Pozor, pokud šijeme, tužíme tu podsádku, tu část toho vrchního materiálu. Vrchní materiál se netuží. Pokud neděláte sako, ale sako jsem říkala, že je úplně něco jiného. Jo? Kejvejte. Pecka. Roh. Skončím kousek nad tím. A šiju dál. Pojď sem.
V jednom milimetru, doufám, že šiju špatně. Trošku. Whatever. Další. Hele, dávejte bacha, jo? Pec, jeden, vejdu se tam ještě. Nevidím pod tu dopadku. Třeba ještě jeden. Jo, to už by bylo lepší. Pic. Další rožek. Pic. Uzapošít. Hotovo. Oddělám. Jdeme stříhat. Rychlovka. Tak, teďka. Já už jsem si to přečehlila doma. Teďka byste tohle ušili a co byste šli udělat? Křičte. Pecka. Šli byste ten, i když je to rovný, furt jsem s tím nic neudělal, vyžehlím to. Pomůžu ty niti adaptovat se k tomu materiálu. Žehlit, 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 žehlit. Vyžehlím. Sestřihnu švovou záložku. A jak jsme si říkali, u rovných tvarů, kolik? Křičte. Centimetr. Dobře, slyšela jsem, budu se tvářit. Centiáček. Pic, pic, pic. Juj. Pic. Vidíte, to nic nezvedám. A teďka. U obloučků. Špatně vidím. Nevidím. U obloučků. Dva milimetry. Nebudu tu rozstřihávat celý, aby jsme to stihli. A teď dívejte. Tenhle ten terpelín s ním je totiž sranda. Složím, složím. Tady mám ten krásný růžek už teďka. A teď pozor. Když to otáčíte, chytněte si to takhle. Mám. Držím ho, ten růžek, nepustím ho. Otočím si to, furt ho držím, nehybu s tím. Nehybu s tím, furt ho držím. Furt ho držím. Pohraju si, vymnu výpustky. Vidíte to? Tady ne? Takhle. Růžek, není to vyžehlený, takže to samozřejmě nebude úplně perfektní, protože teďka jsem to nevyžehlila. Víme, co by to udělalo, kdybychom to vyžehlili. Jo? Tohle dokáže terpolín. On vám dokonce, podívejte se, on vám dokonce sám vyrobí tu výpustku, takže to pak stačí jenom vyžehlit. Nemusíte to stavovat, kdybyste dělali tvarečky, jakože těch určitě uděláte spousty, protože prostě cosplay. Nebudeme to otáčet celý, nemáme moc času. Otočíme. Neotočíme. Tanuško. Co jsem tady provedla? Já jsem to nedostřihla, jasně, dobrý. Dostřihneme to. Pardon, moje chyba. Miniaturní nástřih. Vidím jdi. Teď to třeba otočíme, teď už by to mohlo jít. Koukejte se na to, jak leze. Vidíme to? Samo. Jako ten Japonec, samo se to. Ten terpolín je na tohle naprosto výborný a pokud máte nějaký náročnější tvar, používejte tenhle ten terpolín. Pokud je to nějaký jemnější oblouček, vlnka, whatever, jako třeba tady u těchto kalhot, tam vám stačí ten netkanej vlizelín. Jo? Dalo vám to něco? Co budete dělat při žehlení? Při šití?
Dobrý, sama už jako mlektám dopředu. Tak jo, tohle je ode mě vše. Doufám, že jste spokojený. Kdo by chtěl vzorníky a první přiběhne, jsou jeho. Kdybyste si chtěli něco odníst. Pro ty, co přiběhnou za ním, tak tam je určitě zbytek moči koláčku. Já se s vámi tímto loučím. Prostor pro dotazy pravděpodobně bude už mimo, protože mám takový pocit, že trošku přetahuju. Omlouvám se. Tohle je pro mě vše. Já vám moc díky. Díky, že jste přišli. Jste nejlepší a tleskáte hlavně sobě, že jste tady vydrželi. Že jsme tady a že jsme se znova sešli. Jste naprosto skvělí a já tleskám vám. Díky moc. Díky moc. Mějte se krásně, užívejte Anime Fest a ahoj.